Uránia uvádí seriál Autobusy v jednom kole. Jak Sammy potkal strašidlo. Autobusy v Čamlí prožili velmi špatný den. Retro. Ulice ve městě byly samá díra. A potřebovali opravit. Špatně. To není možné. Autobusy u garáže byly z toho všeho moc rozčílené. Je to hrůza, něco se s tím musí udělat. A zatímco tam tak stáli a rozčilovali se, pan Spector se ještě víc rozčiloval na někoho v telefonu. Ulice jsou samá díra, povídám, to se musí hned napravit. O něco později Sammy rozvážel poslední děti ze školy. Tak zítra, děti. Šťastnou cestu, Sammy. Ahoj, díky. Protože to bylo v zimě, kdy se brzo stmívá, musel Sammy rozsvítit svá světla. No, teď je to lepší. Jezdil rád s rozsvícenými světly. Byl to pro něj vždycky zážitek. A čím více se stmívalo, tím jasněji svítila ta světla do noci. V tom přijel na křižovatku. Myslím, že pojedu... Ano, pojedu radši parkem. Tam je větší tma a světla mi budou krásně svítit. Páni, to je nádhera. Ale protože tam nebyly žádné lampy, byla tam větší tma, než čekal. Je to tu strašidelné. A v tom najednou z ničeho nic přijel k něčemu, co předtím nikdy neviděl. Mělo to ty největší oči, co kdy viděl. Koukněte na ty oči, jsou větší, než jaké jsem kdy viděl. A najednou to rozevřelo tlamu. Ojejda, ne, je to příšera, sežere mě. Rychle musím se hned vrátit zpátky a dostat se včas do garáže. Pápa! Sammy byl hrozně rád, že se dostal ke svým kamarádům. Panenko skákavá, co se ti to stalo? Vypadáš, jako kdyby spotkal příšeru. To potkal. Přesně to je to, co jsem viděl. Nepřeji vám to zažít. A když jim Sammy dovyprávěl, co se mu přihodilo, tak všichni dostali veliký strach. To jsem ráda, že teď nemusím nikam jet. A já taky. Myslím, že to nic nebylo. Myslím, že to bylo jen... Noc autobusy. A naschle zítra. Sammy si pomyslel, že bude lepší, když zaparkuje mezi Penny a Susan. Mohu přespat tady mezi vámi? Samozřejmě, že můžeš. Harry si pomyslel, že by bylo dobře, kdyby si zaspívali. A teď všichni. Autobusy, la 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 la, 3, 4. Autobusy, la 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 la, autobusy, la la la. Když v tom najednou se stalo něco strašného. Je, vidíte to? Co to je? Říkal jsem vám, to je to příšera. Teď je tady venku a jde sem na nás. Všechny autobusy se k sobě přimkly. A zůstaly tak celou noc, zatímco venku před garáží ta hrozná příšera slídila po všem možném. Ráno přišel pan Spector a otevřel vrata. Dobré ráno, autobusy. Mám pro vás dobrou zprávu. Včera jsme tu měli několik problémů. A řekli jim o tom, že v noci tu byli silničáři a opravili všechny díry v ulicích ve městě. Doufám, že vás ty jejich stroje nevzbudili. A to tady byla ta tvá příšera, Sammy. Ty velké stroje, kterými se spravují silnice. A když se k tomu ty autobusy společně smály, projel ten stroj kolem a rozloučil se. A stejně tak i autobusy poděkovali jemu za opravu všech děl. Ahoj a díky, pane příšero. A ten večer, když Sammy rozvezl všechny školáky, přijel zase na tu samou křižovatku. Ne, parkem už nikdy pod mě nepojedu. Nikdy ne sám. Pro jistotu. V českém znění Libor Terš, Tomáš Juříčka a Marcel Vašinka. Překlad Petr Kubánek, zvuk Luděk Enzel, dialogy a režie českého znění Miroslav Vátra. Byro bylo BZ Studio 2004.